Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak moc krásný večer, vážení posluchači, mladiváci, já vás zdravím ze Svobodného vysílače studia Plzeň. A zároveň s vámi zdravím i Míru Zelenku. Ahoj Míro. Dobrý večer. Já tady neustále kontroluji, jestli nám všechno funguje, tak proto jsem takový trošku rozpačitý, protože tady musím sledovat tisíc věcí, zda všechno funguje. Kdyby něco nešlo, vážení posluchači, předem říkám, dejte mi nějakým způsobem vědět, nevolejte, ale napište mi to buď na Skype nebo na mail. Televizi jsme dnes zprovoznili nějakým jiným způsobem, tak pokud by vám nešlo, tak vypněte a zapněte znova počítač, nejlépe úplně celý, a snad by to potom mělo naběhnout. Je to trochu jiné, než to bylo předtím, ale donutilo nás k tomuto kroku. Bohužel ty změny neustále dějí, takže musíme udělat změnu i tady v tom. Nezlobte se na nás, ten, kdo už to měl naučený, tak to, jak se to spouští, tak teď je to nepatrně jinak, ale snad to zvládnete taktéž. Takže dnes je tu další pokračování už skoro trilogie, nebo vlastně trilogie přísedlíkologie. 271. část a třetí díl této trilogie. Dneska už to určitě bude naposled. A na závěr pořadu bude meditace. Míro, je tomu tak, nebo jsem se s něčím spletl? Ne, je tomu tak. Já jenom k té meditaci, protože jsem dostal více SMSek k tomu, abychom pomohli těm amazonským pralesům. Tomu, takže bychom udělali tu meditaci na déšť, akorát s tím, že by to, ten déšť neměl být tady u nás, ale jako posílali bychom ho do té Amazonie. Ano, aby to tam uhasil. No, a nemusí být zahradnický, může být pořádný. Může být pořádný, tam to asi by někomu nějak extra nevadilo, i když bude pořádný. A na pořádný území, no, to jsem zvědav, teda, jak tohle to dopadne. Já jsem byl, bohužel jsem byl požádán, abych se účastnil té meditace, která byla v sobotu večer, jenomže jsem byl na Slovensku na semináři, tam nebyl signál, ta zpráva mi přišla v neděli ráno, což byla škoda, protože jsem tam měl 30 lidí, s kterými jsem to mohl podpořit. No, co člověk nadělá, no. To bylo to ve slovenském ráji, ty dědinky, jak jsem to tady uváděl. Je to tam pěkný, opravdu obklopený horama. Nádrž, čistá voda. Mohu doporučit, takže kdyby někdo, zejména teda ze Slováků, se chtěl jako na víkend, na dovolenému nebo tak, tak bylo to tam fakt docela fajn. I jako teda tam, kde jsme bydleli my, v tom hotelu Ráj, který tam přímo se takhle jmenuje, hotel Ráj, tak ty majitele a provozovatele byli takový velice milí a snaživí a třeba i ty snídaně byly docela dobrý a dělali halušky, takový jídla, byl tam docela slušný výběr. A tím, že jsme tam jako byli, tak se prostě mohlo domluvit v poledne, co si každý vybere k večeři. Takže... A byli vám teda vstřícní, ano, k vám? Jo, protože někde se může stát, že se jim to nelíbí právě, ale tady asi to naopak. Ne, tak oni s námi meditovali, jo. Aha, jasně. Jo, že mě poslouchala, tak tam jsem dělal závěrečnou meditaci, kde jako provádím lidi do Atlantidy, jo. Před těma 15 000, 20 000 lety. A ta žena, co tam byla, já nevím, jestli to byla manželka, to nevím, nebo partnerka, tak
To jsem normálně úplně rozbrečel. Že jako z toho návratu do Atlantidy, jo, prostě to cítila, že se vrátila domů, no. Dobře, super, takže to by proběhlo dobře, to jsem ostrá, kolik tam bylo tak lidí asi? 33, no. 33, to je hezké. No, bylo i 5 lidí z Česka. Dobře, to je perfektní. Jinak teda, je to teda opravdu hodně předčasně, ale já jsem tam dělal zase, jak dělám tu harmonizaci časoprostoru, tu místní, tak jsem říkal, že dlužím Slovákům tu harmonizaci časoprostoru, tak jak je v Lecci, tak jsem myslel, že adekvátně bude na Slovensku. Jo? Jenomže jsem nedostal žádnou nabídku, kde to tam udělat a tak. No ale nic jsme se domluvili, že by to pravděpodobně teda bylo někde v Bojnici. A tam je to prý hezké. Ano. A bylo zajímavé, že někdo říkal, já jsem říkal, že koncem května zase bude v Lecci, takže by to mělo být někdy v červnu. A někdo navrhl, co kdybychom to udělali na Slunovrat. Já jsem říkal, no jo, ale to chce, aby to bylo o víkendu. Tak se podívali a je to v sobotu. Je to v sobotu 23. Ne, 20. je v sobotu. A to není Slunovrat přímo. 23. je podzimní, teda, ale se, zase... To není podzimní, to je jarní. Jo, tak myslíš až na jaře. Řík jsem si říkal června. Je slunovrat, jo, takhle, já myslel teďko podzimní, tadyhle ten novo slunovrat, nebo se tomu říká. To je rovnodennost. Tak. Pardon. Tak jo, dobře, no, tak já... Myslím, že bychom se tam mohli sejít v větším počtu a jako i tady v Lecci byli ze Slovenska lidi, tak by zase mohli přijet i z Čech. Protože to tam je takové... 20. Jako, to je, 20. 21. června. Jasně. Dobře. Takže myslím, že bych... Protože já už jsem tenkrát jako pocitoval takovou jako nerovnováhu, že Češi a Slováci dělali tu harmonitivu, teda ten dosah je velký, že jo, z toho Lecce. Ale přece jenom to bylo v centru Česka, že jo. Tak jsem jí nabízel, že bych to samé, tu samou akci, kde by zase meditovali všichni Češi, teda všichni zúčastnivší se Češi a Slováci, tak jako to bude teďko tento víkend, že jo, tuto sobotu, takže bychom to udělali recipročně na Slovensku, ale čekal jsem, jestli někdo nabídne a nabídka nepřišla, takže já nevím, kde bych to dělal, že jo, na Slovensku. Já to... Nicméně povede se, doufám, takže bychom to teda udělali ten příští rok. Jasně. Samozřejmě otázka, co bude příští rok, ale doufám, že to bude všechno jenom lepší, takže naopak podmínky pro takovou akci budou lepší. Taky bude přibývat lidí, kteří o tom vědí a posluchačů, že jo? Jasně. Tak uvidíme. Jo. Dobře. Jedeme asi perličky teď. Ano, chcete? Ano. Dobře. Jinak já se omlouvám, minule jsem jich měl hodně, ale málo. Ne, tak ono je to těžké, že jo. Já, abych se dostal ve čtvrtek večer do těch dědinek, že jo, na tu šestou, tak jsem vlastně odjel ve čtvrtek ráno, no a vrátil jsem se dneska ráno, že jo, takže a tam... Jako já samozřejmě si vozím počítač a je tam internet, no ale když ten program je od 9:30 ráno do 10:30 večer, a kde je pauza, že jo, ale v té pauze dělám osobní konzultace, takže jsem měl vždycky přes den hodinu volno. Takže to prostě člověk už nestíhá projíždět internet a hledat perličky. Tak, politický aktivista Jakub Janda, městský název politický aktivista, z lobistického spolku Evropské hodnoty má také jasno a vidí zatím něco nekalého. Celé to není hra o ministra kultury, ale o další kroky
k ruskému získání největší zakázky v dějinách ČR České republiky stavby nových reaktorů v Dukovanech. No, vida. Zajištění plného přístupu pro čínskou špionážní firmu Huawei v tendru na sítě 5G. Jak teda ministr kultury ovlivní teda stavbu reaktorů a přístup špionážní firmy? Já nevím, mě by fakt jako zajímalo, kdo tohohle člověka může brát vážně. Bohužel skoro všichni z toho mainstreamu. Bohužel. No, ale mainstream to jenom kopíruje, protože dělá propagandu, ale z normálních lidí, když on už je to fakt komik, to už opravdu je jako přehraje. Jo. A budu pokračovat, jo. Hehe, jak to píšou v diskuzích. Jiří Pehe. Jasně. Prezident Zeman 3 měsíce nesnesitelně napínal celý národ. Odvolá, neodvolá, jmenuje, nejmenuje. Celý národ byl tak napnutý 3 měsíce. My si tady myslíme, že ty lidi jsou unavený z toho, že se mnou kosmický energie, ale to není pravda. No, oni jsou unavený, protože jsou napnutý, kdo bude ministrem kultury totiž. No tak vidíš, tak PH to objasnil, ty tady vidíš. Konečně to víme, no. Proč jsme unavení. Tak. Teďko Zaorálka už zvolili, od té doby už neděle a pondělí nebudem unavení. Já jsem na to zvědav. Vzpomínáš, nevím, jestli jsme to říkali tady, ale patrně asi. Ano. Jak jsem říkal, když byl Zaorálek ten ministr zahraničí, jak prostě byl takovej... Jasně, jako kdyby měl přisedlíka, jo? Prostě byl americký a to. Ale on pak předtím byl dobrý. Předtím byl dobrý. Když byl ministr zahraničí, tak zblbnul. A potom byl zase potom dobrý. Potom byl zase docela dobrý. Teď se zvědaví. Tak jsme zvědaví, co. Přesně. A jestli teď zase zblbne, no tak už je to jasný. Tak už není vůbec o čem hovořit dál. Chceš se vsadit? Jasný, uvidíme. Tak jo. Ne, tak tam zblbnou všichni, takže no, to už potom by bylo úplně jasný, o co jde. Ne, já jenom bych rád apeloval na lidi, co to sledují, tu politickou scénu. Pro Boha, neberte to vážně, nedělejte si z toho hlavu. Fakt to nemá význam, když je to fakt komedie. Že jo? Já nechci tvrdit, že jsem, jako, jak všichni říkají, posledně to říkal, ale když prostě bylo jasný, že ta sociální demokracie z té vlády nepůjde. Ano. To bylo jasný, protože když tam mají fleky, co by dělali, no, byly by nový volby a oni by se tam vůbec nedostali. Jo. A zase úplně hloupí nejsou. Že jo. To je jasný, to taky jsem si to myslel. No. Tak. No, tým vědců z Dánska, Norska a Německa dospěl k závěru, že přibližně 10% lidí mají takzvané předsmrtní pocity nebo zkušenosti. Zpráva protisk byla uveřejněna na portálu Medical Express. Například 87% účastníků průzkumu uvedlo, že měli zkreslené vnímání času. Teď je otázka, kdy měli, jestli v tom stavu, nebo jestli ho mají teď, když jsou v tom normálním režimu. Skoro bych si myslel, že je to obráceně. 65% cítilo, že se jim zvýšila rychlost myšlení. 63% mělo prudké zostření citů. Dalších 53% dobrovolníků zažilo iluzi vystoupení z vlastního těla. Někteří také sdíleli, že cítili nadpřirozený klid, slyšeli zpívat anděli a viděli světlo na konci tunelu. Další populární odpovědi byl pocit cizí přítomnosti před spánkem. Tyto předsmrtné pocity jsou také vlastním lidem, kteří jsou v bezprostředním nebezpečí a těm, kteří zažili nedávno letecké neštěstí nebo se málem utopili. Výzkumu se zúčastnilo 1000 lidí z 35 zemí. Mm-hmm. Jestli ono opravdu na tom něco není. Já jsem shodou okolností jsem měl včera rozmluvu s 30-letým klukem, který mi říkal, a teďko nevím přesně, myslím, říkal v 9 letech,
zažil nějaký pád, asi já nevím, ze stromu spadnul a normálně opustil tělo a letěl nahoru tím tunelem a čím stoupal výš, tím zažíval větší pocit štěstí a blaženosti. Jo. Jenomže pak se objevil protitlak a vrátil ho do těla. Ale každopádně on mi řekl, že smrti se nebojí, že se na ní těší. Jako ne, že bych chtěl odejít z tohohle života, jo? Ale že se těší na ten stav, co je potom, protože to je stav jako velice příjemný. To je právě to, jak když se vracím k těm přísedlíkům, když ti lidé jim teda takzvaně umře tělo, nevřík. A ta duše vlastně se cítí opravdu dobře, jak mají potřebu, jako rádi by sdělili, prosím vás, nebrečte pro mě, mně je tak dobře. Jo. Ale prostě ta komunikace není tak jednoduchá. Pokud někdo z těch pozůstalých není jako více senzibilní, ale samozřejmě pak je zase otázka, když to říká těm ostatním, díky, já jsem s ním mluvil, je na prostý pohodě, pozdravuje všechny, tak, aby mu uvěřili. Tak tady je případ pana Janouška, který porazil autem nějakou ženu a měl si odpekat trest, ale lékaři z fakultní nemocnice v Olomouci do posudku napsali, že je Janoušek nemocný a bez pomoci další osoby se nemůže pohybovat. Trpí podle nich záchvaty a tak se také domnívají, že není pravděpodobné, že by si Janoušek svůj trest ještě někdy odpykal. Protože by prostě tam by to nepřežil v té nemocnici, v té věznici. Sledování pana Janouška, které nařídil soud, však ukázalo, že Janoušek je přerušeném trestu společensky i sportovně aktivní. Navíc se nepohybuje v doprovodu nějaké další osoby. Jeho projížďky na kole pak zaznamenala sledovací zpráva. Popolední se Janoušek nechal odvést několik kilometrů za Prahy, zde v okolí Vodice bez jakéhokoliv dohledu projížděl a jak připomíná zpráva soudu, teploty dosahovaly na celém území České republiky ke 30 stupňům. No jo, tak, ale to je rozdíl, že jo, pobyt ve vězení a na kole. Na kole se jezdí dále, ve vězení tam je to blbý. No jo. No jo, no, tak ho podváděl, no. Tak on je známý, že to... Tři nigerijští žadatelé o azyl v neděli v italském Monze parku úmyslně založili požár. Policisté v hlášení uvedli, že muži později přiznali, že stromy zapálili, aby si to pomocí mobilu natočili. Jinak teď kolují videa, jedno z videí je, jak ten, a myslím, že to bylo i tady, jak ten muž jakýsi tmavší pleti skáče po německých autích a takovým klackem nebo kijem rozbíjí okna, jak může. A druhý byl, jak z peněz Evropské unie se postavili solární panely někde v takovém poušti ohromný množství těch panelů, aby měli tu elektřinu. A tam vidíš zase domorodec s klackem chodí od jednoho panelu k druhému a rozbíjí ho. No. To jsou dobře vynaložené peníze. No, je to těžké. Paní Čaputová, paní prezidentka Čaputová, má obavu o stav armády a proto bude její součástí návštěv regionu často i návštěva vojenských posádek. Ona asi jim bude radit, jak to mají dělat, já nevím. Určitě, ona to bude znát určitě perfektně, stejně no, asi ty, jako nás. Tady píše, tady řekla, a budu se ptát vždy, když budou pochybnosti o tom,
jak se naše ozbrojené síly rozvíjejí. Ona se bude ptát, a jak se naše ozbrojené síly rozvíjí. A oni řeknou, dobře, paní prezidentko. A tomu rozumět bude teda. Určitě, samozřejmě. Tak. Já tady pak hledám... Jestli bys tam mohl dát ten obrázek. Ano, dám obrázek. Tady, krásný obrázek. Krásný postele, koukněte se, to je postel budoucnosti. No to není postel, to je léčebný prostředek. To je postel, jmenuje se to bed, je to postel. Tak. No je to medic bed. Medic bed, ano. Podle textu, kdo budete chtít, tak si to najdete. Já nevím, jestli tam můžeš dát i ten odkaz potom na ty... To mám problém tady, trošku. Ale já si myslím, že ten Hořejšek by stačil. Tato postel léčí vše a údajně tam v textu, já jsem teda neměl ještě bohužel čas si to pořádně přečíst, i když by mě to teda samozřejmě velmi zajímalo, tak když 80-letá stařena tam na 3 minuty ulehne, tak vyleze 50-letá. No nekup to, tu postel, otázka všem, kolik stojí. To je zajímavé. Na druhé straně... Kdyby teda včetně uložení a 3 minut, tak bylo 10 minut, tak za hodinu to je 6 lidí, když to pojede 24 hodin. Tam by omládlo lidí. Ale nevím, jestli to nebude skovaný pro ty špičky teda spíš. To asi určitě, to je mi úplně jasné. Podle toho, jak vypadají někteří náčelníci planety teda, že jo? Myslím, Rockefellerové a Rothschildi a Kissingerové a podobně, tak asi se k posteli ještě teda nedostali. Mám pocit. Ale je pravda, že to podle toho, co říkají insidři, by to nemuselo být jako pouze nějaký hoax nebo sci-fi nebo jenom takové obrázky, protože zřejmě možné je všechno. Jo. Mm-hmm. Tak nakonec to bylo už v Hvězdných branách a ono v těch Hvězdných branách, myslím tom seriálu, že jo, Hvězdná brána, tak tam hold je opravdu pravděpodobné, že nám spoustu věcí ukázali z toho, co existuje, aby jsme na to byli připraveni. Tak třeba něco takového, třeba se dožije. Jasný. Akorát by to byl problém potom, když by tady ty lidi vůbec neumírali. Já mám pocit, že už takhle jich je tu dost. Teda, takže... No. Ne, tak asi to nebude pro všechny. Jde o to, jestli to vůbec teda funguje, nebo jestli to není zase nějaká... No jasně, nějaká... to je další otázka. Je no. To z 10. dubna 2019. Takže to není tak starý zase. Holovek, fyzik, lékaře. Ale napsal Dennis Shipman, tak to nevím, kdo to je. Ty víš, Míro? Ne. Já se omlouvám, já vzhledem k tomu, tak jsem si to ještě ani nestačil přečíst, jo. Jasně. A ta ženská vypadá dobře. No, teda o to, jak vypadala, než tam vlezla. No, ona je to spíš figurína, takže myslím, že vypadala stejně. Jasně. Tak, tady už to takhle ukazujou, jak to všechno funguje. Tachyonové energie nějaké, tak to nevím, co je. No, dobře. Byl nějaký redaktor ze Seznamu, jenom ve slipech, v nějakém, já nevím, co to bylo, zařízení, kde se člověk mohl milovat s panami, nafukovacími, jako pany, a měli tam poprvé muže. Aha. Co mě zaujalo, že tato figurína měla výměný penis. Aha. A teďko ale tam bylo kouzelný, jak on tam, jak se s tím mazlil ten reportér, to mě docela překvapilo, jakože něčemu ve slipech teda byl. Jo. Bylo zajímavý. To nevím teda, to jsem. No. Vůbec nevím, o čem mluvíš. Na Seznamu byl návštěva
já nevím, jak se tomu dneska říká, ale neposkytuje tam služby jenom živé ženy, ale i pany. A jo. Teďko měli i paňáka teda. Pany jako figuríny. Jako figuríny, no. Aha, tak, dobře. Aby bylo jasné. Ano. Dobře. Jinak jsem chtěl jako požádat lidi, kteří mě poslouchají a popřípadě další o pochopení, že opravdu při sebelepší vůli nemůžu zvládnout ten nápor těch žádostí o pomoc, co jsem v poslední době dostal, když jsem třeba 4 dny pryč. Teďko v tomhle měsíci už jich je zase 10, jo. A prostě musím to, já to neodmítám tak, že bych říkal, jako, že úplně odmítám, ale přeposílám to na 3 ženy, které také pomáhají to s tím odváděním přisedlíku. Ale musíte to opravdu pochopit, že je to někdy, je to fakt těžký, jako někomu říct ano, někomu říct ne, ale prostě to, nejde to. Nejsem schopen to, nejsem schopen to všechno zvládnout. Mm-hmm. Tak, teď bych některé organizační věci, tak semináře 5.10. Olomouc, 6.10. Ostrava, 12.10. České Budějovice, 27.10. Ostrava Poruba, 18.10. pátek od 18 hodin přednáška Hradec Králové. Mám jeden velký problém, to, že jsem měl domluvený seminář 28. v Praze, tam, co jsme mívali setkání. Bohužel hospoda je zavřená, nikomu se nedá dovolat. Nevíme, co je nebo co bude. Tak já prozatím, protože se obávám, že protože dneska je úterý, v pátek odjíždím do Sluneční zátoky, následně teda čtvrtek už zase odjíždím do Chorvatska, že prostě to, ten seminář asi budu muset přeložit na někdy, na konec října nebo na listopad, protože bohužel momentálně nejsem schopen bleskově sehnat nějakou náhradu. A moc mě to mrzí, protože v tom Chodově už jsme se tam znali a bylo to tam pěkný, tam je nahoře je tam místo, kde se dá seminář, pak se dá dojít dolů na oběd. No bohužel, ale tam je zavřeno a nikomu se nedá dovolat, takže já ani nevím, no, co mám dělat. No jsou to takové podivné věci. No, kolikrát. Takže z toho důvodu vlastně i to setkání toho 4.9. tak jsme provizorně přesunuli do restaurace Free Solo, bude to na stránkách Donovalská 1662/38. Jenom ale upozorňuji, že nejsem si jist, jestli se mi tam úplně podaří dostat. Ale ono většinou ty lidi, když se tam sejdou, tak já vždycky, když tam přijdu a 4 hodiny se nikomu nevinou, se nic neděje, oni si lidi povídají, všechno je v pohodě. Protože já už musím ve čtvrtek ráno odjet prostě, no. A protože tam potřebuji být o den dřív v tom Chorvatsku, protože lidi tam přijdou zpátka na sobotu a už tam chci být teda v pátek, abych je v sobotu mohl potom teda přivítat v klidu. A nechci jet v pátek, protože v pátek je ta doprava absolutně příšerná teda toho Chorvatska. To tam jedou skoro všichni, takže proto z toho důvodu chci jet ve čtvrtek. Takže nevím, jestli tam přijdu na hodinu, nebo ještě prostě nevím, jak budu odjíždět, jestli až ve čtvrtek ráno nebo ve středu večer. Chci na to jenom upozornit, že to takhle je. Mm-hmm. Jinak, co pro lidi, co chodí na takové ty mezisetkání každou tu středu, co se scházíme a scházeli jsme se zase v tom v té starochorovský, u těch richtářů,
tak tam jsme našli nějakou hospodu, která je asi o 200 metrů dál na Rychtě, tak kdo by chtěl, tak tam může přijít, ale tam to není vhodné pro 40-50 lidí, takže tam se to nedá dělat. Já nevím, co mám dělat. Mě už zkrachovala třetí hospoda, kde dělám setkání. Tvé setkání nejsou kompatibilní s hospodama. Ne, tak ono obecně se ví, že jako ty zániky těch hospod, to je taková běžná věc. Jako celkem. Jasně. Já vím, že místo té jedné, té první, té Sedony, tak je to takový něco, jako takový podivný masážní salon, bych to formuloval. Erotický možná trošku to bude. Tak lehce do erotična, je to tak? Možná, že nelehce teda. Jasně. Rozumím. Tak potom bych ještě chci upozornit na tu akci, co bude tento pátek, sobotu, neděli. To znamená celorepublikové setkání ve sluneční zátoce. Opět je to na mých stránkách. Každý tam může přijet, dá se tam spát pod stanem nebo v hotelu, v Leči nebo někde v okolí, pokud už budou obsazeny všechny teda ty pokoje, což nikdy zatím nebyly, přestože i byly zamluvený, tak vždycky se tam to místo našlo. Jasně. A poslední teda je, ještě je stále čas se přihlásit, zejména v příštím týdnu, na ten zájezd do toho Chorvatska. Ale bude to už asi možná, ale záleží to na té cestovce. Jo. Tam od pondělka zase ještě možno na poslední chvíli, zejména ten první termín. Je to od 6.9. do 15.9. Ví se, místo Vodice Šryma. Ví se, kolik tam už je lidí přihlášeno teď? Dohromady na ty dva turnusy asi 80. Tak to je velmi, velmi pěkné. Velmi pěkné, takže zkuste to se přihlásit ještě na závěr sezóny, abyste prožili ještě takovou dovolenou možná s velmi dobrým kolektivu. To určitě by bylo fajn. Jasně, já kdybych mohl, určitě bychom jeli taktéž, ale bohužel mě to opravdu velmi kraje s akcema, na které já musím, bohužel, na kterých musím být, jinak to jinak nejde prostě. Tak no, tak já myslím, že říkám, tam se dělají meditace a povídá se a večer se jde na kytary, koupání, jsou tam i nějaké výlety, které se dají uskutečnit, takže orientačně bych řekl, že tam jede asi 15, možná i více lidí, kteří už tam jedou po třetí, jo, nebo po druhý. Takže asi dáme písničku. Takže dáme písničku, ano. První písničku, která se bude jmenovat To, co tě drží nad vodou. Dneska to bude o vodě, o dešti zase, že jo? Takže To, co tě drží nad vodou. A to jsme hráli minule. Jo? No tak v tom případě není problém. V tom případě, když to bude o dešti, tak co takhle každá kapka deště. Ta se ano, hodí víc. To jsem si... A ono mi to tam neskočilo. Přeskočilo to. Vidíš, to zase problém. Jinak jsem chtěl upozornit ještě na to, nevím, jestli jsme to říkali na začátku, že je možno volat a ptát se kdykoliv během toho, no, protože... Ano. Zkusím ještě jednou, jestli se to povede. Ano. Takže každá kapka deště. Snad to pojede. Jo, a soustředte se na obrázek. Zkusím tam nějaký dát zase. Kapka deště může se vám zdát. Horko jelí ještě přinese vám chlad. Ochladí se vzduch a přijde
je pohoda. Zbystří nám to sluch, jak má radost oda. Zpívám si, když prší, i když už je tma, tóny plynou duší, teď nám oběma. Té kapce i mně stejný tón zní, nic nám nevadí, že se zas rozední. Kapou nocí temnou, kapky s kapkami, a padají dolů z nebe, loužím do tlamy. Každá další kapka tlámu zvětšuje, ale jak už to tak bývá, stejně do moře dopluje. Jedna může radost dát. Hladinu zvedne ze dna bez zbytečných strát. Na počest kapky jedné teď stínem připíjí. Ze sklenky své bezedné a v něm skrytou pomíjí. Zpívám si, když prší, i když už je tma, tóny plynou duší, teď nám oběma. I mě stejný tón zní, nic nám nevadí, že se zas rozední. Kapou nocí temnou, kapky s kapkami, pádaj dolů z nebe, loužím do tlamy. Každá další kapka tlamu zvětšuje, ale jak už to tak bývá, stejně do moře dopluje. Kapkami si deště písně své hrají. Jako stónu kleště mé nitro svírají. Ty tóny svou vibrací po duši náladí. Jako když mě něžná ruka pohladí. Zpívám si, když prší, i když už je tma, tóny plynou duší, teď nám oběma. Té kapce i mě stejný tón zní, nic nám nevadí, že se zas rozední. Temnou, kapky s kapkami, padají dolů z nebe, loužím do tlamy. Každá další kapka tlamu zvětšuje, ale jak už to tak bývá, stejně do moře dopluje.
studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak a vy, co čekáte už na třetí pokračování přisedlíkologie, tak právě jste se dočkali, neboť teď právě nastává situace, chvíle, kdy jdeme do tématu, kterým je ta známá přisedlíkologie v podání Miroslava Zelenky. Víro, je to na tobě? Ano, jsem připraven. Tak prosím. Já se kousíček vrátím, jako aby to mělo tu návaznost. Jakože odrecituji kus toho, co bylo minule. Mm-hmm, i po odvedení přísedlíka mohou přetrvávat problémy, protože nemusí být způsobeny přísedlíkem, ale jinými faktory, například karmou. Kromě toho vývoj prochází téměř vždy po sinusoidě, což znamená, že po počátečním velkém zlepšení se stav může opět zase zhoršit, ale není třeba propadat panice, protože se opět zlepší, ale chce to na sobě pracovat. Složitější situace je v případě, že dotyčný o těchto věcech nechce nic slyšet. Pak je potřeba mu pomáhat, ale musíme si být vědomi toho, že za nikoho nic nemůžeme vyřešit, můžeme jen pomoct a poradit. Hlavně se to týká u těch malých dětí, kteří samozřejmě obtížné, aby si dělali něco vědomě. Některé bloky pak může vyřešit jen kvalitní regresní terapie. Funguje samozřejmě i autoterapie a může to být nejlepší řešení. Nesmí si však člověk nic nalávat a přikrašlovat, což také není vždy zcela jednoduché. Ovšem stejně časté, ne-li dokonce častější, jsou i případy opačné, kdy si lidé zkreslují svůj obraz ve svůj neprospěch. Pravda je, že teď jsem dostal zajímavý e-mail, kdy jedna žena mě prosila, abych nějakému jí známému klukovi odvedl přisedlík, protože to má odvedl přisedlíka, protože to má velice těžké. A takže jsem ho odvedl, ale s tím, že protože to nemohla říct ani rodičům, s tím, že mu bude dělat ochranné vajíčko a posílat tu energii ze srdeční čakry, tak mi napsala, že po třech dnech odešel přisedlík jí. Aha. Někdy ve snu, že byl odveden. Mhm. Takže i takhle to někdy funguje. Ty spolu, hold. No ne, to ne, to spíš byla její práce ve snu potom. Jo, jo, dobře. Ve spolupráci s nějakými anděly. Děti mají často přisedlíky po očkování. Znovu zdůrazňuji před každým očkováním a také po něm a při každé návštěvě v nemocnici, při větších léčebných, zejména chirurgických zákrocích, dělejte dětem pečlivě ochranné vajíčko. Samozřejmě se to týká také případu, kdy ty děti mají třeba, já nevím, 39 horečku. Jo, aniž jdou toho zdravotnického zařízení, tak prostě ta energetická ochrana se výrazně oslabuje, takže je tam větší to nebezpečí, takže se vždycky vyplatí udělat to vájo. Mm-hmm. Považuji za důležité upozornit, že po ozařování a chemoterapii a s tím spojenými pobyty v nemocnici je velká pravděpodobnost získání přísedlíka, protože to je prostě takový šok pro to tělo, že prostě ta energetická ochrana, nechci říct, že jde na nulu, taky otázka je odkud, že jo, z jaké úrovně, ale v každém případě je tam ta pravděpodobnost, nebo já bych skoro řekl jistota v tom, že došlo k oslabení té energetické ochrany,
takže je tam dost jako velká pravděpodobnost. Těmito procedurami dochází k výraznému oslabení jak jemně hmotného, tak i hrubohmotného imunitního systému. A samozřejmě při pobytu v nemocnici je velká pravděpodobnost potkání duše, která neodešla nahoru. Opět zdůrazňuji, pokud něco takového musíte podstoupit, je nutné si velmi pečlivě dělat ochranné vajíčko a meditace na první tři čakry. Je samozřejmě zase do značné míry otázkou, jak právě chemoterapie nebo ozařování měla vliv na to, že se tam do toho těla, takzvaně v uvozovkách, obrazně řečeno, do těla dostal přísedlík, který zase odebíral tu vitální energii a tím zhoršil ten zdravotní stav a to oslabení toho jemně i hrubohmotného imunitního systému, což má za následek potom zase třeba například rozvinutí určitých nemocí nebo dokonce následně přímo i té rakoviny. Více sportovců má rovněž přísedlíka. Speciálně jsem se podíval na jednu mladou sportovkyni, která kvůli Unanovovému syndromu skončila sportovní kariéru dost předčasně a zjistil jsem u ní přísedlíka. Při extrémních výkonech a tréninkových náporech a závodních stresech je jemně hmotný imunitní systém často výrazně, někdy i výrazně oslaben. Velmi klesá po nějakém takovém výkonu a potom se nějaká ta bytost snadno přivtělí. Tam je právě to, chci to nazývat slovem nebezpečí, ale ti sportovci často chodí na hranici. Někdy by se dalo říct až za hranici té své fyzické výdrže nebo konkrétního momentálního extrémního výkonu a ta pravděpodobnost tam je potom dost velká. Proto bych doporučil sportovcům, pokud nějací poslouchají, po každém náročném tréninku nebo závodě by mělo být jako první dočerpat naplno co nejvíc energie a samozřejmě si také vytvořit ochranné vajíčko před závody. To vždycky. Protože ten závod tam, ono záleží na typu závodu, že jo. Ale pokud jsou to nějaké běhy, kdy prostě tam jde opravdu, jak se běžně používá ten výraz, když to jde na krev, tak to oslabení tam je, takže opravdu obávám se, že asi moc vrcholových sportovců nás neposlouchá, ale oni i mezi těmi amatéry jsou tací blázni, co jsou schopni jít až do totálního vyčerpání. Jednoho znám dost dobře. Kdo to je? No, takový hodně blízký příbuzný. Tak pokud někdo nás poslouchá a je takový, ozvěte se. No. Určitě, abychom věděli, že někdo takový je tady mezi námi, kdo nás poslouchá. Také tomu moc nevěřím, že někdo takový poslouchá, protože ty mají asi jiný starosti, ale no, kdo ví? Sportovec ne, ale mezi těmi amatéry. Ano. Já vím, že jsem teď už dlouho ne, že jo, po tom infarktu jsem upustil, ale měl jsem to zátopkové heslo, když nemůžu, tak přidám, že jo. Hrával jsem 4 hodiny tenis v 30-stupňových vedrech klidně, ale tak nevím, jestli je to transformací nebo tím, že stárnu. Ale pravděpodobně určitě je to i tím, že stárnu. No. Takže už přece jenom si trochu dával pozor, ale byl jsem skutečně ten typ, co šel až jako někdy i za hranici. Pak jsem
tady přijel domů a jenom jsem ležel a nehejbal se. Ale říkám, každopádně při těchto příležitostech, když se to člověku podaří, tak opravdu si i hned udělat to vajíčko a dočerpat tu vitální energii. U sportovců je stále ještě oblast, kde by se dalo hodně dělat a se zajímavými výsledky, kdyby k tomu byla ochota. Věčná zranění a nemoci ovlivňují sportovní kariéru velmi výrazně a pomoc v této oblasti by pro některé mohla být velmi výrazná. Ostatně, kdo trochu sleduje fotbal, ví, co potkalo všechno Rosického, kde mohl být, kdyby byl dlouhodobě zdravý. Že? Samozřejmě i v oblasti psychiky by mohlo být odvedení přísedlíka pro některé sportovce velký přínos. Nebo například otevření šesté čakry pro zlepšení intuice. Intuice by rovněž mohl být výrazný přínos. Při takovém tenise je to úplně jako markantní, ale samozřejmě i při všech sportech ta intuice je jako velmi, velmi významná. Ale no, já si ale jako jsem přesvědčen, že někteří ty špičkoví sportovci už tyto metody využívají. Že? Říká se například, že Jarda Jágr, že dělal ten mentální trénink. Jo? To znamená nejenom hokejku do ruky a střílet, ale třeba půl hodinu mentálně si představit ten nájezd na brankáře a vystřelba nebo blafák nebo cokoliv. Jasně. Už jsem tady o tom mluvil i, že se dělali experimenty, kdy vybrali dvě skupiny lidí. Jedna každý den půl hodiny cvičila v nějakém tom fitku na těch mučících zařízení a druhá skupina půl hodiny ležela a mentálně si to cvičení představovala. Po nějaké době, asi 3 měsíců, se zjistilo, co se týče zlepšení zdravotního stavu nebo vývoje svalstva, že na tom byla lépe ta skupina, co cvičila mentálně. To snad ani se mi nechce zdát, ale to opravdu. No. Tak to jsem budu toho muset, nebyl. To budu muset začít taky teda, tak to dělat, to jsem zvědav. Ne, tak... Vše je jedno ohromné vědomí. Ano. Takže pokud cvičíš mentálně, tak protože je to stejně jenom hra vědomí, tak proč by to nemělo mít ty výsledky? No, protože to tělo je tomu vlastně... Tomu nebudeš tak věřit. Ne, to tělo je tělo, že jo, vlastně. Takže to podle mě funguje jinak, než to vědomí, že jo. No, takže prostě atlety změny se projevují na těle, nikoliv na vědomí. To je to... Práce vědomí se projevuje taky na těle. Jo? No určitě, já jsem o tom tady mluvil, že třeba jak jsem měl tu trombozu, tak jsem každý den teda tvrdě a usilovně tu nohu čistil tou energií a když jsem potom byl na tom sonu, tak ta doktorka říkala, já jsem jí říkal, co jsem dělal, říkala, jako tady ty výsledky vidím, to, co se vám podalo za 3 měsíce, lidem trvá rok. Aha. Jo. Takže v tom sportovním taky, no. No, cvič na sobě. Běhej. Můžeš běhat po nocích takhle v posteli. Si to představovat, no. Dobře. Problém je, že mě baví hrát tenis, jezdit na kole, plavat, ale to cvičení mi moc tak jako úplně nebaví a poprvé čel mě nebaví ani to mentální cvičení. Jo. Jasně. Ale zase na druhou stranu, třeba člověk má tenisový loket, že jo, tak než pracovat s činkama, tak pravděpodobně je lepší i včetně toho, že teda léčí ten loket mentálně, tak je mít to cvičení to, jak zvedáš ty činky, pouze si představovat.
Ne, tak já si myslím, že to už je, nevím, tenkrát ta informace byla v nějakým mainstreamu, takže to nebyla nějaká alternativa, co to uveřejnila. A já si myslím, že tam není zase takovej zájem tyhle ty informace uveřejňovat. A, takže si myslím, že je to skutečně možný, že takovýto výzkum dělali a že měl takovéhle výsledky. Jo. Mně to nepřijde úplně nesmyslné, takže... Ale nebyl jsem u toho, ale to bych tady nemohl říkat nic, protože... Nemůžeš být u všeho. Nejsem skoro u ničeho z toho, co se děje ve světě. Nemůžeš být u všeho, to je jasné. No, tak samozřejmě něco ideální je mít vlastní zkušenosti, že jo. Mm-hmm. Ale zase na druhou stranu to mi zase nemusí nikdo věřit, že jo. Říkal Zelenka, si vymýšlí, že si vylečil trombózu, že jo. Tak teď se vrátíme k případu, jak jsme tady mluvili o novém nebo staronovém ministrovi. Přísedlící politiků, když jsem několikrát jako o tom mluvil, že mě zklamal v podstatě každý politik, který se mi zdal v počátku sympatický. To, že mě zklamali ty, co se mi zdali nesympatický, to jako nepovažuji za nic zvláštního, jo. Ano. Jenom to zdůrazňuji, jako by to nevypadalo, že ty mě nesklamali. A ty mě nesklamali, o těch jsem to věděl. Ano. Zajímavé je rovněž, že po odchodu z funkce mnozí, a nejen naši politici, mají a veřejně prezentují názory, které jsou někdy i výrazně odlišné od toho, co říkali, když byli ve funkci. Vytvořil jsem si hypotézu, že existuje varianta, že většina politiků, kteří se dostanou k moci, je ovládnuta přísedlíkem, který takového politika řídí. A v okamžiku, když se dostane z funkce, tak ten přísedlík jde někam jinam, že? Třeba na nového ministra. Jasně. Možná jsou specialisti, ty přísedlíci. Některý přísedlík je specialista na ministry kultury, některý na ministry zahraničí. Může být ty speciálně vytvoření, to může být ten program, jak tomu říkáš? Parazitická kvazibytost. Tak, přesně tak. To si myslím, že spíše, protože... Ale ta funguje trochu jinak. No, dobře. Ta je principiálně hlavně zaměřena na odvádění energie. A pokud, jako já netvrdím, že takový neexistují, ale myslím si, že ty parazitické kvazibytosti, které už jsou kvalifikovaným programem, ne tím jen pouze jednoduchým, na odebíru energie, kteří už mají ovládat i teda nějakým způsobem to myšlení a chování těch lidí, to už je taková vyšší magická, bych řekl, jo. To už se opravdu kvalifikovaného a nestydím se říct černého mága. Mm-hmm. Ale samozřejmě nikde není psáno, že tací černí mágové nejsou, kteří by takhle pracovali. Jo. Je to možný, že? Že no, to může být to by... jedna z těch, ale ten přísedlík, ten program je prostě program, jo. Takže to je, jako když to teď jako bych uvedl na příkladu, jo, tak vložíme politiku do tomu program. Nadávej na Rusko. Ano. Jo. A tam je to pak jasný, tam prostě tak on nadává na Rusko. Ale když už to má být jako takové se musí rozhodovat podle situace a podobně, i když teda jako jednosměrně, tak si myslím, že to už je teda spíš ten přísedlý, který má ty schopni. Ten program není schopen reagovat na nově vzniklé situace. No, tak. Je to prostě program.
Jasně, jasně, jasně. No tak dostane nějaký upgrade, věc, nějakou aktualizaci a už to jede. I když člověk opravdu nikdy neví, jo, to já bych jako nemůžu nic vyloučit nebo podceňovat, protože dneska už máme programy, které suverénně poráží mistry světa v šachu, že jo? No, tak vidíš. Tak, koukni se to tam. Znamená, že musí uvažovat nějaké tahy, že jo? Koukni se tam na to Zaorálka, co tam má za krkem, ale já věřím, že už mu tam něco leze, člověče, na ten obrázek. Mikrofon. Co? To je asi mikrofon. Ne, ne. Škorpion. Už mu tam leze, člověče. Jo. No jo, no. Takže. Teďko nově, přisedlý škorpion. Ano, přisedlý škorpion. Už tam leze pomalu. No uvidíme, jak se změní. Tak, jasný. Já si myslím, že určitě jo, protože to už tady bylo dvakrát vlastně a to by bylo, aby to nebylo ještě po třetí, to už určitě. No a to už ukazuje fakt na něco moc špatného v těchto kruzích, co se děje. Já bych řekl normálně špatného. No. Běžně špatného. Měli by to lidé vidět, měli by si to všímat, této změny, toho chování. Měli by si to všímat. Přece nejsou tak hloupí, aby neviděli a neslyšeli, co říká v určité době ten samý člověk a v zápětí, když z té funkce odejde a zase, když tam přijde. No, uvidíme. To je přece jasný důkaz toto, ne? Pro tebe. No tak snad pro každého, tak... No není to pro každého. Není, jo? Tak jako... Ne, tak... Jak to může někdo omluvit toto? Jak to může prostě říct, to je normální toto? Když je ve funkci, tak mluví takto, když není ve funkci, tak zase nemluví takto. No tak to přece ale není normální vůbec. Pavle, každý nemá takové rozlišovací schopnosti jako ty, on prostě si to neuvědomuje, že je tam ten zásadní rozdíl. Tak já si myslím, že tady není třeba mít žádný rozlišovací schopnosti, stačí jenom si pamatovat, co říkal předtím a co říká teď. Říkám, já si ho pamatuju z doby radaru, kdy byl úplně perfektní, kdy jsem říkal, to je ono, tento člověk má, takto se má chovat správný vlastenec a člověk. No a pak dostal tu funkci, no a jsem říkal, no to nebyl vlastenec. To nebyl vlastenec, už byl tvrdě pod vlivem nevím koho, čeho. No a pak, když opustil funkci ministra zahraničí, tak zase zpátky se vracel k tomu původnímu. No, tak to přece není, na to nejsou třeba žádný rozlišovací schopnosti, si stačí jenom pamatovat, co který člověk kdy tak trochu říkal. A hlavně, co dělal, jak se choval, ne co říkal, to můžu říkat, co chtí, ale jak se choval, ano. Tak. Uvidíme. Uvidíme. Už ho tam má za krkem. Už ho tam má, no, ale vidíš ho tam, jo. Už mu tam leze. A to může být strážný čertík. Dobře. Přisedlíci vrcholových politiků jsou duše zemřelých lidí z horních vrstev globálních elit, které po smrti zůstávají a přivtělují se k vrcholovým činitelům v politice, ekonomice a v armádě a případně tím ovlivňují celosvětové dění velmi silně. Tito činitelé pak vlastně, nebo z pohledu přisedlíkologie, nositele přisedlíků, pak vlastně bez vlastní vůle vykonávají agendu přisedlíků. Možná slyšíš, zvoní telefon, tak já ho vezmu, jestli dovolíš teda. Ano. Takže hezký večer, jste ve vysílání rovnou, můžete mluvit? Haló. Proč se neslyšíme? Haló. No slyším? Já vás slyším. Tak, já už taky, já tady měl blbě zastrčený konektor, všechno mi nefunguje. Tak prosím. Takže kontakt je v pořádku, jo? Takže slyšíme se. Ano, se slyšíme, teď je to v pořádku. MP z Olmezu. Ano, slyším. Zdravý, zdravý SVC. Mám dotaz, mám Jiru Zelenko. On se totiž zmínil před chvílí o tom, že prý měl kdysi trombózu v noze
A že se mu to podařilo aspoň částečně nebo ze 70% rozehnat meditací. Já mám totiž problém s kolenem. Mohl bych k tomu měra říct něco trošku podrobnějšího, ať vím, jak zapracovat s tím kolenem. Nemohl by udělat nějakou speciální meditaci, třeba na poškozené vazy v pravém koleni? Díky. To bych jako kdyby dělal na každý orgán nějakou meditaci. Na třetí vlas zleva na hlavě. No. Ne, tak je léčebná meditace. V rámci léčebné meditace se posílá energie do konkrétního místa, ale pokud člověk chce, když bychom se bavili o kolenu, tak já, když jsem dělal tu meditaci na tu trombozu, tak jsem přijímal energii sedmou čakrou do první čakry a odtamtud jsem tu energii jako proplachoval, protahoval ty cévy a ta energie jako potom vyjela ven dole z té nohy. Takže tady bych to dělal podobným způsobem, přijmout energii, co nejvíce energie, sedmou čakrou do první čakry a odtamtud bych to posílal do kolene. A denně, jak to jde? To se dá ale samozřejmě dělat kdekoliv, že jo? V autobuse, v tramvaji, v čekárně u zubaře. Tam jsem dneska byl. Ale v čekárně jsem nestrávil moc času. No, to byla story, ale u zubaře je to vždycky dobrý. Ano. A, takže kdekoliv prostě přijímat tu energii a posílat to tam do toho kolena. Čistit neustále. Já vím, že MBK už asi není na drátě. Už není, vypnul se. Takže doufám, že tato informace pro něj bude nějakým přínosem. Ale chce to dělat opravdu pečlivě, vědomě, včetně takové nasazení emoce a s tou vírou, že to pomůže. A prostě ta energie, když člověk se na to hodně soustředí a už je takzvaně jako trochu vymeditovaný, tak tam opravdu potom i cítí, jak tam ta energie proudí. Někdy to může i začít víc bolet, nebo dokonce přestat bolet, to je různé, jo? Ale ta energie by měl cítit. Takže já budu pokračovat. Ano, můžeš. Tito činitelé, míněno teda ty vrcholoví činitelé v politice a teda a podobně, pak vlastně bez vlastní vůle vykonávají agendu přisedlíků. Počítají s tím a také to tak vypadá, že se jim po smrti daří odejít do speciální vrstvy astrální reality. Počítají s tím ti přisedlíci, že, která odpovídala jejich frekvenční výši a specifickému vzoru vibrací, kde se utvrzují ve svých záměrech a poté se inkarnují zpět do příslušníka vrchní vrstvy globálních elit. Takto je tento systém dlouhodobě udržován. Velmi často, možná vždy, se jedná o reptiloidní duše a proto se jim vždy daří odejít do speciální vrstvy astrální reality Země, která odpovídá jejich specifickému vzoru vibrací a tím mají možnost opětovné inkarnace do globálních elit a opětovné ovládání planety. V KGB, a já nevím teď, jak se jmenuje teď ta nově, ta služba BSP, nevíš? Nevím. Ruská, jo? No, jak se nově kápuje. Informace zřejmě byly k dispozici a proto na to byl Putin připraven a má velmi silnou ochranu, kterou si často upevňuje ve spolupráci se silnými ruskými senzibily, možná šamany, možná dokonce mimozemskými entitami. Obdobně je pravděpodobně chráněn i Lavrov. Jenom vím, že myslím, že na Matrixu
byly dvě části rozprav s náčelníkem skupiny psychické nebo mentální ochrany Putina. Jo, takže a nejsem si jistý, jak to kde je, v Americe to asi bude taky, pokud tahle skupina přímo neútočí sama na prezidenta, což se nedá vyloučit. Naopak Jelcin vzhledem ke svému alkoholismu byl snadno ovladatelný. Ano. Kromě toho jsou na politiky posílány parazitické kvazibytosti programy, které silně ovlivňují politiky dle vytvořeného programu. No vidíš. No. Máš to tam v textu. No. Ano. Programy jsou měněny dle momentální situace a lze je ovládat na dálku. Z pohledu těchto informací je možné chápat podivná jednání politiků před funkcí, ve funkci a po funkci. No. Otázka zní, na základě teda jednoho minulého jsem si domluvil, že do mých jako předchozích výkladů, to už jsem dávno opravil, vloudila nepřesnost a to tak, že jsem je nazýval ty parazitické kvazibytosti, jsem nazýval astrální parazit, ale že se používá ve smyslu bytosti, která při pobytu v astrální realitě, to znamená ve snu, odčerpává lidem energii. Takže to je prostě něco jiného, tak jenom to chci upřesnit, že je to kategorie parazitická kvazibytost, je stvořený program k ovládání nebo odsávání energie z člověka a astrální parazit se vyskytuje v astrální realitě, to znamená v době, kdy sníme. A naše vědomí se koncentrovalo na jinou realitu, na tu astrální. K tomu teda ty paraziti vytvářejí, jako mají schopnost vytáhnout z podvědomí člověka, mají schopnost vytáhnout to, čeho se bojí a takové situace mu vytváří. Takže ten člověk se bojí a tato emoce strachu je potom potravou těchto bytostí. Takže nás pořád se snaží, abychom se neustále báli. To je taková ta spolupráce mezi těmihle astrálníma obludama a těmi globálními elitami. Otázka zní, proč neodvést či nenechat rozplynout astrálního parazita. To je právě už ta chyba. Nechat rozplynout parazitickou kvazibytost. Ne, pardon. Proč nenechat rozplynout astrálního parazita? V případě astrálních parazitů a jimi odebírané energie během snů se nemusí a také velmi často nejedná o jednoho konkrétního astrálního parazita, jako v případě přisedlíka, usedlíka nebo parazitické kvazibytosti. V té astrální realitě je velké množství astrálních bytostí, které se živí našimi negativními energiemi, takže nemá smysl se soustředovat na práci s jedním z nich. Také je problém, kam je odvádět, když už nejsou v naší 3D realitě. Již existuje více běžných lidí, myšleno tím lidé, kteří nejsou léčitelé, kteří sobě nebo někomu druhému odvedli úspěšně přisedlíky. Vhodnou pomocí je přitom meditace na odvedení přisedlíka. I když se to nemusí podařit, je to vždy přínos, protože přisedlík, který meditaci rovněž vnímá, získává informace o reinkarnacích a o podstatě přisedlíků a je s ním pak jednodušší práce, protože již má podstatné informace. To je právě, jako když se odvádí ty přisedlíci lidí, kteří mě poslouchají, tak je to fakt jednodušší. To už potom
Jo, já vím, já vím, já vím, já vím, jo, to reinkarnace mám jít nahoru, já vím, já jdu. A není to špatný teda, jako. Jasně. Další věc, která je, že co se týče těch rozplynutí, těch parazitických kvazibytostí, tam to jde, když to astrální bytost, astrální parazit je bytost. Jo? A ještě ke všemu nehmotná. Tu my nemůžeme zničit. Jako je nezničitelná naše duše. Jo? Takže tam prostě rozplývání parazita nemá význam. To má význam u té parazitické kvazibytosti, která je vlastně programem, a to rozplývání je energetický výbuch, který ty písmenka nezničí, ale tím, jak je rozpráší, tak už to vlastně není program, nemá to funkci. Jinak jsem měl teď ten seminář na tom Slovensku, ano. A dělal, bylo tam přibližně těch 30 lidí, ono se trošinku mísilo, tak jsme dělali meditaci, kolektivní meditaci na odvedení přísedlíků a 6 lidí se hlásilo k tomu, že se jim to povedlo. Ty ostatní... 30, jasně. A ty ostatní... No ne, proto není tak špatná úspěšnost, protože ne všichni ho měli, že? No tak já vím, já neříkám taky. A ty ostatní? Ty ho dělali někomu jinému třeba a neměli tu informaci, zda se jim to povedlo. Jo. Nevím, já jsem je nespovídal, já jsem jenom požádal, možná jich bylo 7, jenom jsem požádal, aby komu, kdo má pocit, že se mu to povedlo, a aby se přihlásil, ale jsou lidé, co se tomu nepřiznají. Jasně. Jako nemají tu potřebu to ventilovat. No. A já to jenom říkám z toho důvodu, že lidé si myslí, že něco neumí, aniž to vyzkouší, že jo. A přitom říkám, to jsou někdy, co mi lidi vyprávějí, že jeden, myslím, co mi minule už říkal, že mi jeden muž říkal, že seděl v hospodě po tom, co já nevím, roka půl meditoval, nebo možná kratší dobu, ale to nevadí. Tak seděl v hospodě a v jednom okamžiku viděl, jak ten přísedlík ho opustil. Jo, v hospodě. Jak se z něj něco zvedlo. Ale na tom bylo zajímavé to, že ne, že jako to viděl pravděpodobně nějakým třetím okem, ne, nebo možná přímo očima. Takže ten přísedík ho viděl, jak odchází, ale ten člověk nebo muž od toho okamžiku přestal pít. Takže tam dvě situace nebo dvě části této situace. Buď to, že by přestal pít, by se dalo vyložit různě, a nebo že by nepřestal pít a jenom dost měl ten optický zážitek. To je zajímavý. No, je to zajímavé, no. Jak prostě někdy to funguje okamžitě. A i jinak ten člověk mi to říkal, že to udělal před rokem, jo. A přes to, jako kdyby řekl, tak před týdnem jsem to udělal a týden nepiju, ale on říkal rok neměl vkus v puse kapku alkoholu. Tak to je zajímavý, ano. No, ale já to říkám proto, aby si lidé nespolehali na zelenku, aby si udělali meditaci na odvedení přísedlíka, protože to skutečně jde, a když se to nepovede jednou, tak to udělám 3x nebo 5x, to přísedlíka otrávím, nakonec řekne, oni mě tady pořád otravujou, tak já jdu nahoru. Tam jsem teda, během semináře jsem odváděl jedné známé přísedlíka, přísedlici. Když jsem teda se na ní obrátil, začal jí posílat energii ze srdeční čakry, tak mě oslovila takovým způsobem, že to tady nemůžu citovat, jo. Nelíbilo se jí to? Já nevím, co. Vytvářela se nepřátelsky, ale jako nakonec se to povedlo, jo. Ale takhle drsně o Slovencem ještě nevím. Jako, jak už jsem tady říkal, jeden přísedík mi říkal, běž pryč, nebo ti fláknu. Jo. Ale
ale tohle bylo o něco silnější. No, stane se hod. No, ale nad láskou nemůže nikdy vyhrát, že? A ty to děláš z lásky. Meditace na odvedení přísedlíků by bylo vhodné pouštět tam, kde je to jen trochu možné, například v nemocnicích, domovech důchodců a podobných místech. Je to příležitost pro zdravotnický personál pacientům, ale v neposlední řadě i sobě energeticky vylepšit místo. Kamarád, který to už je před těma, jak jsme to dělali poprvé, tu kolektivní na odvedení přísedlíků si pouštěl, tak viděl, jak ty některé duše odcházely nahoru. Mm-hmm. No, tak to bychom se zase vrátili k tématu poznání a toho, co zdravotnictví chce a nechce. Já nevím, já jako plácnu něco, ale kdyby v tomto okamžiku, budu mluvit třeba jenom u Česko, to je nevadí, ale nebo i na Slovensku, byli odvedeni všichni přísedlíci a zrušeny všechny paratické kvazibytosti, pak já mám pocit, že by se ve zdravotnictví, teda jako teoreticky samozřejmě, ušetřilo 20% nákladů. Jako oni by se neušetřili, že jo? Když by tam ty peníze jsou, tak se vyčerpají, že jo? Se vymyslí nemoc, když bude nejhůř. Ale protože těch přísedlíků je tolik. A já jsem odváděl teďko tadyhle právě tu velmi hrubou ženu, že jo? A ta nositelka prostě trpěla těžké bolesti. Předchozí noc nespala. Jo? Ne, prostě bylo jí hrozně. Říkala, že jí je na umření. Odvedl jsem přísedlíka, od té doby je úplně dobře. Jo, takhle, když člověku je takto, tak co udělá? Tak jde na pohotovost, jo, teďko prosí ty lékaři, vyšetřte mě, to se nedá vydržet, jo. Ona celou noc nespala bolestí, že jo. A odvedl jsem přísedlík a je klid, no, že prostě, no, co si budeme povídat, no, prostě zdravotnictví je takový, jaký je, no. A přísedlíky neuznávám. Ano. Za života jeden přísedlík, který byl docela mocná bytost, asi šaman, a byl s ním zajímavý rozhovor, překvapilo mě, jak se choval docela úctivě a neodešel nahoru vědomě, chtěl ještě pokračovat a přisedl speciálně k Evropanovi, protože chtěl prozkoumat situaci v Evropě a chtěl zjistit, zda by bylo vhodné zde místo pro příští život. Mm-hmm. Přísedlík se od svého nositele naučil jadrné české výrazy. Ale ten byl slušný, jako jenom, že prostě se to naučil. Překvapilo silné energie srdeční čakry, až by se dalo říct, že je v této intenzitě neznal. Obávám se, a já nechci prostě zase, aby mě nikdo nenapadl, obávám se, jestli většině indiánských šamanů nechybí při jejich výuce cesta lásky. Ale možná, že ne, říkám jenom. Zdá se, že indiáni mají také poměrně dost reptiloidních genů. Myslím, že je to zajímavá otázka a možná by to také lecos vysvětlovalo. Je pravda, že ten náš pohled na ty Indiány byl deformován, ať už z té strany, nebo z té strany. Z jedné strany jako krvelečné bestie, z druhé strany jako naprosto ušlechtilé bytosti. Ale já si myslím, že oni prostě... No, je to můj pocit, nevím, jsem se s Indiáma nesetkal, ale že srdeční čakra nepatřila k tým nejsrdnější čakram. Mm-hmm. Protože když to se nejedná o krutosti, které páchali vůči bílým, jo, to byla odveta, ale oni mezi sebou taky nebyli si příliš přátelští. Že jo. Mm.
Já se tě zeptám, Míro, kolik toho ještě máš? Jenom trošku. Tak ono totiž už je půl. Jo, počítej s tím, ještě tam přidá písničku, tak to bude honička docela v tohle. Ne, písničku už tam nedáme. Písničku už tam nedáme. No dobře, ne, nedáme písničku. No. Já jsem rád, že to dokončím dneska. Jo, takže. Dobře, tak akorát to bude. Dobře. Je možné, že některé děti, které se projevují jako geniální, nebo mají neobvyklé projevy, typické spíše pro dospělé děti, mají přísedlíka. A dítě doroste a dostane se na úroveň přísedlíka a jeho genialita tím skončí, bude se vyvíjet jako normální běžný člověk. Pokud tedy není geniální přísedlík. Tak. A je to. No tak, to jsem se zeptal. Úplně přesně, hned si byl hotov. Ano. Tak jdeme na tu meditaci radši. Jo, no máme ještě chviličku čas, ale už se ne. No já bych ji radši dal, no, když tak si můžeme chvíli povídat potom, než... Dobře. Někdo zavolá a pak... myslím, že je lepší. Jo, já tak ještě k tomu chci něco říct, že jo. Jasně. Prostě tak... toto bude meditace na déšť, takže tam, kde se mluví o zahradnickém dešti, může to být slejvák. Jo. Vyslovně. No už jasně. Je to tak. Ne, to nic. To volá někdo špatně, že toho vypíná. Takže je potřeba se soustředit ne na české a slovenské lesy, ale na tu Amazonii, ale upozorňuji, že můžeme klidně i na další lesy, protože údajně hoří poměrně doslušně i tajga a na Sibiři byly taky velmi. Takže mohutné lesy na celé planetě zavlažovat co nejsilnějším deštěm. To jsem chtěl říct, že to je potřeba... To snad není možné. Tady někdo si nedá pokoj, tak já ho je potřeba muset... jako tu meditaci tam, kde se mluví, protože já jsem jí nestihl samozřejmě namluvit, nebyl čas, takže si ji přizpůsobit tomu, aby tam teda tím adresátem byly ty oblasti Amazonie a tajgy. Mm-hmm. Tak dobře. Posibiře. Takže fajn, jedem, já ji tam pustím. Pustím tam nějaký obrázek, takový deštivý obrázek a budeme meditovat. Jedem. Meditace na déšť. Pomalu zhluboka dýchej. Plně se koncentruji jen na svůj dech. Přímo fyzicky vnímáš, jak proud vzduchu proudí do tvých plic při nádechu a při výdechu proud vzduchu proudí z tvých plic. A při každém nádechu OM a při každém výdechu KHA. Je to podobné, jako když plaveš styl prsa, nádech, výdech a splývej. A při tom splývání je tvoje mysl zcela prázdná. Nádech OM, výdech KHA a splývej. Plně se koncentruji na svůj nádech, na svůj výdech a pak je mysl zcela prázdná. A při tom splývání cítíš, jak klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. Zpomalují se tvé mozkové a ty klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. A nyní se soustřeď na své třetí oko a přijmej co největší množství energie třetím okem doprostřed hlavy do šesté čakry a při výdechu KHA. Tato energie proudí všemi směry. A při nádechu OM cítíš, jak ten proud energie
proudí člen do tvé hlavy, do tvé šesté čakry a při výdechu kchál. Cítíš, jak ta energie proudí všemi směry. Přímo fyzicky můžeš cítit tlak na svém čele, jak ta energie proudí dovnitř. A při výdechu kchál přímo fyzicky můžeš cítit, jak tato energie proudí všemi směry a tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přijímáš stále větší množství energie doprostřed tvé hlavy a stále větší množství energie tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přímo fyzicky cítíš, jak se tvoje hlava rozšiřuje a rozšiřuje. A cítíš, jak s tím se rozšiřuje i tvé vědomí. Dostáváš se do stavu rozšířeného vědomí. Tvoje mozkové rytmy se zpomalily do hladiny alfa a ty přestáváš vnímat své tělo a své okolí. Je to velice příjemný stav uvolnění, stav relaxace. Prožij si tento pocit. A nyní si uděláme ochranné vajíčko a soustřed se na sedmou čakru a přijmej co největší množství energie sedmou čakrou do první čakry a odtamtud tato energie proudí všemi směry jako navukovací balónek. Červená energie první čakry a vytváří první vrstvu ochranného vajíčka. A znovu energie proudí sedmou čakrou do druhé čakry. A ty vnímáš, jak tato energie, oranžová energie druhé čakry, vytváří druhou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A opět energie proudí sedmou čakrou do třetí čakry. A při výdechu krásná žlutá energie letního slunce vytváří další vrstvu tvé ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do čtvrté čakry. A při výdechu krásná zlatozelená barva energie lásky vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A energie proudí sedmou čakrou do páté krční čakry a při výdechu bledě modrá barva energie blankitného nebe vytváří další ochranou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do šesté čakry a při výdechu krásná indigová tmavomodrá energie vytváří další ochranou vrstvu. A naposledy energie proudí sedmou čakrou všemi směry a vytváří poslední vrstvu krásné purpurově fialové energie. A nyní přijmi energie sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu zlatozelená energie vyplňuje celé tvé ochranné vajíčko. A naposledy energie proudí sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu tato energie srdeční čakry, energie lásky, vyplňuje celé tvé tělo. Každý orgán, každá buňka je nyní naplněna energií lásky. Prožij si tento nádherný pocit
být naplněn láskou. A nyní se soustřeď a přijmej energii do všech čaker svého těla. I každá buňka má čakry. Do všech čaker i čaker všech buněk nyní proudí energie. A nyní tuto energii přesměruj tak, aby proudila směrem dolů. Cítíš, jak energie proudí do čaker celého tvého těla, odtamtud směrem dolů. A nyní cítíš, jak tato energie proudící dolů, jak reaktivní pohon zvedá celé tvé tělo a ty začínáš pomalu stoupat vzhůru. A nyní vnímáš, jak procházíš stropem a pak i střechou. A nad tebou je bezmračná noční obloha. Vidíš, jak se nádherně třpití hvězdy na obloze. A nyní se skoncentruj a přijmej energii sedmou čakrou do své srdeční čakry a odtamtud tuto energii posílej planetě Zemi, bytosti Gáje, při nádechu OM a při výdechu KHA. Při nádechu OM energie proudí sedmou čakrou do čtvrté čakry a při výdechu KHA energie ze čtvrté srdeční čakry proudí naší matce Zemi. Vidíš ten proud zářivé energie, energie lásky, jak proudí k planetě. Matka Zem Gaia je k nám velice laskavá.
vytváří nám nádherné podmínky k životu. A my jsme za to vděční. Ona si opravdu zaslouží naší lásku. A nyní do této energie lásky vlož prosbu. Aby déšť zavlažoval Česko a Slovensko. Aby zavlažoval všechna pole a zahrady, celou přírodu. A vytvářel pro nás optimální klimatické podmínky. Aby jsme nezažívali sucho. Ani záplavy. Matka Země má tu moc překonat všechny případné manipulace s počasím. Plně emočně podpoř tuto prosbu. Vždyť je to pro nás tak důležité. A nyní se opět zkoncentruj a přijmej energii sedmou čakrou do čtvrté čakry a odtud posílej energii jedné z nejnádhernějších bytostí na planetě, a tou je voda. Je to skutečně nádherná bytost. Je to tvůrce života na planetě. Obklopuje celou planetu. A je součástí všech živých bytostí na planetě. Při nádechu OM proudí energie sedmou čakrou do čtvrté srdeční čakry a při výdechu KHA energie proudí všemi směry, protože bytost voda nás všude obklopuje, je i naší součástí. Ona si zaslouží naši lásku. A nyní opět do této energie lásky posílané vodě vlož prosbu. Prosbu o déšť. Která
který by zajistil dostatečnou vláhu našim polím a zahradám a celé přírodě a přitom nepůsobil nijak ničivě ani záplavami. Voda je mocná bytost. Její síle na planetě téměř nic neodolá. A stále vkládej s plnými emocemi prosbu do té energie lásky, kterou posíláš v vodě. A nyní se soustřeď plně se soustřeď na oblohu nad sebou. A vidíš zářící hvězdy. A nyní vnímáš jak se obloha pomalu začíná zatahovat jak se vytváří na obloze mračna. Která se pomalu spojují v jeden celek. Ocelové šedí. Jsou to krásné dešťové mraky. A nyní vnímáš, jak z těchto mraků začínají pomalu kapat drobné kapičky deště. Cítíš to i na svém těle. A déšť pomalu začíná hustnout. Je to krásný, blahý déšť. Takový ten déšť, kterému se říká zahradnický. Který zavlažuje vyschlou půdu, vyschlé lesy. Kde se pomalu vsakuje do půdy. Je to vytrvalý déšť.
Je to nádherná spolupráce Matky Země a bytosti vody, která nás obdarovává svým blahodárným deštěm. A tento déšť je několika hodinový. A podle potřeby se spouští každou noc, tak aby vláha v Česku a Slovensku byla na optimální úrovni. Je to nádherný dar planety Země a bytosti vody, a proto se nyní soustřeď a opět přijmej energii sedmou čakrou do srdeční čakry a odtud jí pošli planetě Zemi jako poděkování za tento nádherný dar. A také pošli energii lásky bytosti vody za tento nádherný dar. A nyní pomalu klesej zpátky až na své původní místo. Pomalu se vracej zpět. Začni vnímat své tělo a své okolí. Rozhýbej ruce a otevři oči. Děkuji. No, máme to opět za sebou. Meditace opět to nově. Vyšlo přesně. Úplně přesně to vyšlo krásně. Super. Takže my se asi rozloučíme v klídku. Ano. Doufám, že jste nezapomněli v té meditaci to směřovat tam na ten amazonský prales a vůbec na tu tajgu na Sibiř a podobně. No, protože tam to taky hoří, tam to taky někdo zapaluje. A to je asi tak vše pro dnešek, Míro. Co ty na to? No, ne, tak jenom, že teda zase první týden v měsíci, za příští pátek, bude tam meditace na posílení toho egregoru slovanství. Myslím, že je to stále potřeba podle toho, co se děje. A v ten čtvrtek je to meditace na dešť, protože sice teda teďko pršelo zběsile nějak na té Moravě, ale jinak ty vody stále málo. Ano, i když jsem byl na houbách, našel jsem houby, dokonce i snad rostou, takže přeci jenom trochu asi to bude lepší, než to bylo. Určitě. Takže naschledanou, dobrou noc. Naschledanou, tak teď se s váma loučím a vy sledujte dál Svobodný vysílač CS, protože tu budou následovat další a další pořady. Mějte se moc hezky.
Já jsem lásky vykonal, zářící vykon. Já jsem lásky plnal, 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 zářící vykon. Já jsem lásky plnal.